Vítejte v Hruškách, v obci, kde víno není jen nápoj, ale i způsob života. Už po 21. se tu konal den otevřených sklepů. Letos jich své brány otevřelo rovných 20. A kdo přišel, mohl ochutnat přes 200 vín, bílých, růžových, červených, oranžových a i dnes tak populárních frizanté. K tomu jízda na koňském povoze, cymbálová muzika v ulicích, skvělé jídlo a večerní koncert pod širým nebem. Hrušky zkrátka znovu potvrdili, že když se tu slaví víno, tak se slaví naplno. A jelikož šlo o den vína, bylo to hlavní, co nás hned zajímalo. Na víno jsme se zeptali hned několika vinařů. Jaká vína dneska nabízíte návštěvníkům? Nabízíme různá vína, máme to udělané takto, aby si každý vybral. Takže máme od suších, polosuché, polosladké a nějaké růžovka, bílé, perlivé a červené, aby si každý vybral, co má chuť. A co vy preferujete sám? Co preferuji sám? Z těch vín, co nabízím, tak asi nejvíc doporučím Riesling Rýnský a Safiru a z červených Frankovku. Co je Safira, to slyším poprvé. Safira je novější odrůda, nebo spíš novější tady u nás, ona je z ciziny. Tam už je pár let, asi 30 let si pěstuje, ale u nás je to tak 5-6 let, jako nová odrůda, docela zajímavá a má úspěch. Je taková krásně voňavá, lesní jahodky, divoké, má úspěch. Jaká vína jste si připravili pro návštěvníky? Připravili jsme si vína jemně perlivé, jedno perlivé, bílé a červené. Dokonce tady máme jedno oranžové, to znamená z Kvevry nádoby, přímo dovezené z Gruzie, kdy kvasí víno včetně slupek, takže to z toho získává tu oranžovou barvu a máme to jako oranžové víno. A je to něco typického, co už se tady pěstuje nebo už se tady vyrábí delší dobu, nebo je to nějaká novinka? Pro mnoho vinařů je to možná i novinka, ale vlastně ono to má prapůvod v Gruzii, kdy je to taková meka výroby vín a kdy vlastně první výroba vín byla právě v Gruzii v těchto nádobách. Jestli něco k Hruškám historicky patří, je to víno Neuburské. Do loňska ho tu nabízelo jako jediné vinařství Václava Doskočila. Letos se přidalo i malé vinařství Mira. Odrůda náročná na pěstování se tak po letech vrací na scénu. Jak to, že máte poprvé dneska Neuburg? No, loňský rok nám zmrzlo asi 75% vinohradu a máme takového dobrého kamaráda v Přítlukách, který tam pěstuje jako Neuburg, tak mi ponúkl, že mě zachrání, tak mi prodal nějaké to vínečko. No. Ale jináč Neuburg tady vždycky býval, protože Neuburg Hastermanoch měl Neuburg, a tam jsem si kupoval od něho Neuburg a byl výborný. No. A co preferujete vy osobně? Já osobně suché vína, Veltlín zelený, Vlašák, Riesling Rýnský, takové ty suché vínka přírodné. No viděli jsme, že tady máte i nějaké zajímavosti, tak o co se jedná? Takové různé kivéčka a tak. Tak to je zase trošku, to je takové, no s tím se sem tam hraju, no. Ale mám tady třeba Rebelku, ale to je Johanniter, to je rezistentní odrůda. A měl jsem tak 2 roky zpátky dost bílého vína a málo červeného. Červené jsem naflaškoval a aby ten sud neostal prázdný, tak jsem to bílé víno dal jako do sudu po červeném víně. No a z toho vznikla vlastně Rebelka, protože málo který vinař dá bílé víno do sudu po červeném víně, no, takže, ale je to pěkné víno, dá se to pít, je to příjemné, harmonické, pohoda. Co máte nalitého dobrého? Já mám nalitou svoji oblíbenou pálavu. Je to vaše favoritka? Pro mě určitě ano, ale raději mám frizante, které je spíš takové letní osvěžení, které tady máme dneska v nabídce. Zatím, že všechno šlapalo jako po másle, stojí desítky hodin příprav. O hladký průběh celé akce se už tradičně postaral organizační tým a právě za ním jsme se krátce po zahájení vypravili s kamerou. Kolik sklepů se letos zapojilo do akce a jaký velký je zájem návštěvníků? Letos se zapojilo zhruba 20 sklepů. Návštěvníci v rámci předprodeje nakoupili skoro 400 lístků a dalších zhruba 200 čekáme, že přijde jako hned pokladně. Takže zájem je veliký na to, že je krásné počasí, bude krásný večer dneska. A co dneska všechno zažijí lidé, kromě té samotné degustace, ochutnávky vín? A teď samozřejmě od 10 do 19 hodin je samotná degustace po sklepech. Mezi tím tady bude hrát cymbálová muzika, další mladá cymbálová muzika bude hrát na druhém konci. Převoz mezi jednou a druhou stranou
budou 2 koňské povozy a večer je tady taká roková zábava u myslivných, kde se to potom vlastně rozpojuje a rozježdžuje velké. No, samozřejmě je tam občerstvení zajištěno až do té půlnoci, nákup vína, takže nikdo tady nebude na suchu ani o hladu. Viděla jsem, že se můžou zúčastnit lidé také nějakého hlasování, nějaké ankety. Ano, to jsou ankety, většinou takové, jak se mi to líbilo, jak se to dozvěděli, odkud jsou, z které části, co by chtěli zlepšit, co by chtěli ještě takové do té akce zapojit víc. Jo. Takže je taká pro ty lidi, kteří jsou to někteří poprvé, kteří třeba po 15. V čem jsou vína z Hrušek specifická? Jsou něčím jedinečná? Tak samozřejmě víno z Hrušek málo kdo chutná. Jo. Vždycky, když někde nalé mě víno z Hrušek, jako říká, už jsem pil z všeho, ale z Hrušek všechno ne. A to si dělám srandu. Jo. Ale samozřejmě tady jsou také lehké písky, většinou písečné půdy, kde jsou ty vína také minerálovější. Zase ty Hastrmena oblast, kde je těžká jídlovitá půda, jsou tam perfektní červená vína. Jo, a jsou to vína většinou od malých vinařů, to nejsou velké firmy, takže každý se snaží udělat to nejlepší a to nejlepší nabídnout ostatním. Když se večer zavřely poslední sklepy, rozhodně to neznamenalo konec. Všichni, vinaři, místní i přispolní návštěvníci, se přesunuli k myslivně, kde už čekala kapela Five Live a připravený parket. Rockové rytmy vystřídaly tóny cymbálu, skleničky se dál plnily a uvolněná atmosféra ukázala, že víno v Hruškách spojuje lidi nejen přes den. Tohle už nebyla degustace, to byla oslava. Oslava vína, léta i radosti, která se neplánuje, ale prostě se stane. A právě proto mají otevřené sklepy v Hruškách své nezaměnitelné kouzlo.